Zlatá dívka z vejce. Za starodávna v jednom dalekém městě, až někde v Británii, žil jeden král, který měl jediného syna. Říkali mu sen Peter. Když už se měl ženit, nechtěl se spokojit s jakou nevěstou. Otci říkal, že si jinou nevezme nežli takovou, co nebyla ani na slunci, ani na měsíci, ani na větru, ani pod oblohou nebeskou, a že on si takovou nevěstu najde. Vyprosil si od otce jednoho mládence a s ním se vydal na cestu. Putovali přes hory a přes doly, až se dostali na vysoký vrch, kde zůstávala jedna stará babka. Dobrý večer, babičko. Pán Budej, kdože jsi? Nevím, jak tě mám oslovit, nevidím tě. Heleď, vezmi tady ty bydlice a odepři mi víčka, ať tě poznám. O, vítám tě, jsem Petře z Británie. Co potřebuješ? Prosím vás, babičko, pověste mi o takové paně, co nebyla ani na slunci ani na měsíci, ani na větru, ani pod oblohou nebeskou. Takovou potřebuju za ženu. Nejjasnější králi, o takové paně já věru nevím, ale snad něco bude vědět moje sestra na druhém vrchu. Ta tě naučí, co a jak máš dělat. I dali jí s Bohem a šli dál. Večer. Přišli k staré babce na druhém vrchu. Dobrý večer, babičko. Pán Budej, kde jste se tu vzali? A kdo jste? Heleď, vezmi tady ty vidlice a podepři mi víčka. Ó, vítám tě. Vítám, sen Petře. Babičko, neslyšela jste o takové a takové paně, co nikdy nebyla ani na slunci, ani na měsíci? ani pod oblohou nebeskou a co ji ani vítr nikdy neofoukl? Slyšela, dítě moje, slyšela. Je tady jedna louka, na té louce. Roste křivá vrba a pod tou křivou vrbou je jedna slepice a pod tou slepicí tři vejce. Kdo si z těch vajec ve dvanáct hodin jedno vezme, bude mít pěknou zlatou ženu. Tož šli tam k té slepici. Pán si vzal jedno vejce a mládenec si vzal dvě vejce. Bylo zrovna dvanáct hodin a s těmi vejci utíkali, co mohli, dokud se nevrátili k staré babce. Neboť ta slepice, co na vejcích seděla, vyletěla a s plamenem se za nimi hnala. Když doběhli k babce, dověděli se od ní, co mají s vejcem udělat. Synu můj, až přijdeš do drahého, široko daleko známého hostince, rozkaž, aby ti pro tvou nevěstu přichystali třista druhů jídel. Ale jak každé z těch jídel nebude jiné, tak ze své pany nebudeš mít nic, Zemřeti, Šel princ s mládencem přes hory a přes doly, až přišli do jednoho hlavního města. Tam byl velice drahý hostinec, povídá pán mládenci. Když se zeptat, jestli by přichystali třista druhů jídel. Hostinský řekl, že by to dokázal a když jídlo připravil, Zavolal Mládence. Tak, už je všechno hotové, jak jste si kázali. Hostinský se domníval, že tam přijde spousta lidí, a zatím přišli jenom dva. Princ se Hostinského zeptal, jestli opravdu je všecko hotové. Hostinský odpověděl, však jsem už vzkázal, že je všechno připravené. I sáhl princ do váčku, vytáhl vejce, vzal noží a rozkrojil je. V tom z vejce vyskočila dívka zlatá od hlavy k patě. Ale kdo by to byl řekl, dívka se na obět jen podívala a poznala, že chybí dvacet druhů jídel. Hned padla na zem a byla mrtvá princ. Ze strachu ani nevěděl, co má s ní udělat. Vzal šavly, mládenec bajonet, vytrhli prkno z podlahy a tam ji položili. Když vyšli z hostince, princ povídá, milý mládenče, já se vrátím, neboť tam zůstala ještě dvě vejce. Zajdu si pro jedno, i kdyby mě to život mělo stát. Co byste tam chodil, princi? Já jsem pro vás jedno vejce vzal, dám vám je, jenže až ve vaší zemi. Ale já ti nevěřím, ukaž. Mládenec mu vejce ukázal a princ naléhal a naléhat nepřestal, dokud mu je nedal. Šli přes hory a přes doly, až zase přišli do jednoho hlavního města. Tam, byl taky velký hostinec. Hej, mládenče, snad by nám v tom hostinci mohli uchystat třista druhů jídel. Jdi se přeptat. A mládenec hned k hostinskému. Pane hostinský, mohl byste nám ve vašem hostinci nachystat třista druhů jídel? Ale opravdu tak, aby každé bylo jiné. Hostinský řekl, že to by mohl. I hned poscháněl kuchařky a vařili ten oběd. Když byl oběd hotový, nanosil celé řady dlouhých stolů, neboť se domníval, že sem přijde jíst vojsko. A jakmile bylo všecko přichystáno, povídá. No, už máte vše, jak jste si přáli. Tu, princ vidí, je toho doopravdy hodně. Tohle bude určitě stačit. Můžeme vejce otevřít. Mládenec mu nebránil. Princ chytil nůž, rozkrojil vejce a z vejce vyskočila zlatá dívka. A jak vyskočila, rozsvítil se od ní celý hostinec. Jakoby hořel. Dívka se jen podívala a poznala, že chybí deset druhů jídel. Hned padla na zem a zemřela. Tak jako tu první dívku pochovali i tuhle druhou. Položili ji tam pod podlahu. Princ se dal do pláče a k utišení nebyl, dokud mu mládenec neřekl. Neplačte, princi, mám ještě jedno vejce, jenomže za nic vám je nedám, Teprve až budeme v naší zemi. A tak šli spolu dál, až konečně přišli do rodné země. Zastavili se v jednom velkém městě a Mládenec zašel do hostince. Široko daleko známého. Pane hostinský, jestli pak bychom u vás dostali 300 druhů jídel? Ale to vám říkám. Každé musí být skutečně jiné. Proč byste nedostali 300 druhů jídel? A spolehněte se, každé bude jiné. Hostinský dělal, co mohl. A princ si sedl s mládencem za stůl. Když už byla jídla navařená, nanosil je hostinský na dlouhé stoly. A na každý talíř nakladl jiné jídlo. No, Jestli pak je tady už všechno? zeptal se princ. Všechno. Když je tomu tak, vezmi mládenče vejce a rozkrojí je. Mládenec rozkrojil vejce a tu z něho vyskočila zlatá dívka. A jak vyskočila? Rozsvítil se od ní celý hostinec, jako by byl v plameni. Chytila milého prince a objala ho. Budu tvou až do smrti. A sáhla polžičce a z každého talíře si vzala jednou do úst. Princ se radoval, že si domů přivede krásnou zatou nevěstu. Jenže před sebou měli ještě jeden den cesty. Celý unavení přišli do takového velkého dvora na samotě. A poněvadž měli i hlad poprosili o trochu mléka a chleba s máslem. Když se najedli, zašli do zahrady, aby si ve stínu stromů trochu oddychli. Neboť bylo bedro, až umdlévali. Pán s mádencem si lehli pod jednu jabloň a v chládku pěkně usnuli. Zlatá dívka si lehla pod jinou jabloň ale neusnula. Přišla k ní babka zlá, nedobrá čarodějnice, co zůstávala v tom dvoře. Nejjasnější princezno, pojďte se podívat, jaké máme v zahradě krásné růže. S radostí šla princezna s babkou po zahradě. Uviděla tam studnu a zeptala se: "Co to tady máte? Ale to je taková hluboká studna, když jde jedno vědro dolů, druhé jde nahoru. Princezna byla zvědavá, podívala se do studně, hluboko se naklonila a v tom ji babka chytila za nohy a schodila ji do studně. A jak ta zlatá dívka u spadla do studně, proměnila se bezlatou rybu. A co si vám teď ta babka nevymyslela? Byla velmi bohatá, tož oblékla svou dceru do drahých šatů a podstrčila ji princovi. A když se princ probudil, ani nepoznal, že u něho nestojí zlatá dívka z vejce. Jenže mládenec to hned spozoroval, ovšem bál se to pánovi říct. A tak, šli všichni dál a mládenec mlčel. Brzy došli do toho dalekého města v Británii. No a princ se ženou tam žil plných sedm roků. Za ten čas měli už tříletého chlapce. A teď je necháme a vrátíme se k té studni. Starému králi se zachtělo Napít z té studny vody, neboť tam byla voda dobrá a chladná, i poslal pro ní mládence. Jedno vědro šlo dolů, a druhé nahoru. Když vědro padlo do vody, plula do něho zlatá ryba. Přinesli ji králi a ten kázal, aby mu ji připravili k obědu. A byla to ryba, jakou nikdo na světě dosud neviděl. Není divu, že mládenec za ní dostal od krále bohatou odměnu. Teď, když z té ryby se škrabovaly šupiny, přišla do kuchyně babka z toho dvora, která opatrovala jejich tříletého chlapce. No, a sotva za sebou zavřela v kuchyních dveře. Chytila se ta stará čarodějnice za břicho a křičela. Že kdo z té ryby jenom trochu ochutná, i hned zemře. Tož rybu chytili a hodili ji do ohně i se šupinami, co z ní naškrabali. Ale jedna šupinka zapadla do skuliny v podlaze. A tak ráno, když mládenec zametal světníci, vymetl ze skuliny i tu šupinku a se smetím ji vyhodil na hnůj. Do druhého rána tam pak vyrostla zlatá hruška a na ní plodů až na zem. Když ráno starý král vstal, dívá se oknem a vidí, něco se na dvoře třpití a velmi se zaradoval, že mu pámbu na jeho staré dní požehnal takový krásný strom. Jenže stará čarodějnice, jakmile uviděla tu zlatou hrušku, velice jsem vylekala a běžela za svou dcerou. Jestli tu hrušku ze země nevykopou, bude s námi veta. Neboť to je, aby svěděla ta pana, co jsem jí schodila do studny. Hned poručila, aby vojsko hrušku vykopalo a spálilo. A v tom, když se už hruška kácela, zafoukal vítr a jedna tříska odletěla za bránu. Z té třísky se udělal zlatý křížek. Išla jedna stará žena z kostela. Našla na cestičce ten křížek. Vzala ho, donesla domů a zavěsila ho na hřebík. V tom okamžení křížek promluvil. Mamičko moje, slitujte se nade mnou. Vyhládla jsem, víc než zdravo, neboť jsem už sedm roků nic nejedla. Žena sebou trhla. Kdo to na ní volal? Ohlédne se a celá se vyděsí. Na hřebíku vysí ručník a na ručníku zlatá dívka. Jakoby ji tam přišpendlil. Mamičko moje, když mě pámbu střísel k životu, budu vás ve vaší starobě opatrovat. Jenom mi prosím vás, dejte něco k jídlu. Stará žena měla uvařené jedno vejce, a tak se o ně se zlatou dívkou na půl rozdělila. Dívce stačila jen ta polovička. Rázem bylo po hladu a povídala stařence mamičko, bude třeba, abychom si vydělali nějaký ten groš. Víte co? Vypravte mě do fabriky. Stařenka ji oblékla, dala jí na hlavu šátek a tak ji vypravila do roboty. Dívka robí, robí a tu se přišel do fabriky podívat mladý král, aby viděl, jak lidem jde práce od ruky. A ona seděla zrovna na krají. Takže si jí král i hned všiml. Kde pak se tady děvečko vzala? Takovou krásu jsem dosud neviděl. Sundej ten čátek, ať si tě líp prohlídnu. E, to nejde, viděla bych se. Mám hlavu jeden strup. Neboť se mu nechtěla ukázat, že Ona je zlatá dívka. Když král tedy nepořídil, šel k druhé, k třetí až k tisící a pak se zase vrátil domů na druhý den, stejně jako předtím. Zase se král zastavil nejdřív u toho chudobného děvčete, co se starala o starou ženu a co sedm roků nic nejedla. A když k ní přišel, promluvil: Děvče moje krásné, milé, co pak se ti dneska v noci zdálo? Ona si povzdechla: Ej, Bože můj, o čem by se mi to jen zdálo? No ano, o vás se mi zdálo nejjasnější, králi. Kdybyste si můj sen vyposlechl, plakal byste a vůbec. Co bych vám ho vypravovala, je moc dlouhý. Jenže zvědavost králi nedala a naléhal a naléhal, až konečně dívka pokračovala. Když jste byl mladý, povídal jste svému otci, že se chcete oženit, ale že si vezmete jen takovou panu, co nebyla ani na slunci, ani na měsíci ani na větru, ani pod oblohou nebeskou. Tohohle se starý král vylekal, neboť se bál o svého jediného syna, že už ho nikdy neuvidí, jestli mu jednou odejde. Mladý král ji přerušil. Děvče moje, tohle je pěkný sen o mně. Jen mi ho vyprávěj až do konce. No, dostal jste krásnou dívku, nejjasnější králi. Takovou, že jí není rovno na celém světě. Jenomže jste si ji nedokázal uhlídat. A potom vypravovala všecko, co se s ní dělo. A jako by se jí to bylo zdálo. Mladý král vyposlechl celý ten sen o jejím životě i O jeho ženění a najednou se mu v hlavě rozsvítilo: Dyť ona je jeho pravá žena! A tak ji vzal hned za ruku a vedl si ji do paláce. Ráno zavolal svou podvrženou ženu i její matku, starou čarodějnici, a sedli si spolu za stůl. Přizval, ještě 24 rádců. Zeptal se jí, jaký trest by zasloužil člověk, co by nás dva od sebe roztrhl a ukázal na sebe a na ženu. Podvržená žena povídala, že takový člověk by si nezasloužil nic jiného, než rozpálit železného koně a na něj ho posadit, aby zahynul. A tak král řekl, ženo, jaký rozsudek si zvolila, tak se i stane. Nepravou ženu i její matku hned chytili, posadili je na ohnivého koně a obě schořeli. Potom si král přivedl ze sousední komnaty svou vlastní pravou ženu, co sedm roků byla zakletá a celé království se radovalo z její krásy.